Krásný dobrý den, dámy a pánové, já jsem Rob a vítám vás zpátky u hry A Plague Tale Innocence. V minulém díle se nám podařilo proklouznout z uzavírajících se smyček Inkvizice a dostali jsme se skrze tajnou chodbu až sem. Chote de Ombrage, jestli to vyslovu správně, doufám, že jo. Francouzi se možná budou, francouzštináři možná taky se budou chytat za hlavu, ale nicméně máme tady společnost, je tamhle Lukas a holčina, jejíž jméno jsem právě zapomněl, ale to nevadí. Pomohla nám a je to takovej ten pouliční bandita, dalo by se říct, asi ne, spíš přeživší člověk, který byl odsouzen žít na kraji společnosti. Nicméně rozhodli se nám pomoci. Je to prosté. Rozhodli se nám pomoci, protože Lukas jim slíbil, jí a jejímu bratrovi, že prostě a jednoduše a dostanou zaplaceno. A je to easy. Jsme zase prostě šlechtici, kteří se konfrontovali s nějakou nízkou společenskou vrstvou. No a v tuhle tu chvíli dochází k tomu, že všichni vidí zisk. Ano, vidí tady prostě malou holku s ještě menším klukem. A zisk je na světě, nicméně. Tím se asi v tuhle tu chvíli nebudeme trápit, protože je potřeba vyřešit, co sídlí v Hugově krvi. Nebo potažmo i v mojí krvi, co je tady? Co najdu tady? Já jsem se rozhodl, že ten... Melí se jmenuje, ano, Melí, už jsme u toho. It's open. Díky, Jolka. A je to zas tak. Vinný ocet 4 zlodějů. It doesn't smell very good. A good remedy is a remedy that stinks. You're not wrong. Kde pak ho máme? Vinný ocet, tamhle. Vinný ocet 4 zlodějů. Jedna pověst vypráví o 4 zlodějů, kteří našli způsob, jak vykrádat kontaminované domy, aniž by je samotné zachvátil mor. Poté, co byli polapeni, církev výměnou za vyzrazení jejich tajemství slíbila zmírnění původního trestu upálení zaživa. Labkové souhlasili a poté, co zveřejnili svůj tajemný recept, byli na místě oběšeni. Účinnost jejich směsi však zůstává značně pochybná. No, koukám na to, že jsem toho moc nenašel, zvláštnosti dárky ani herbář. Nevadí, no, to se stává, prostě jsem to neprozkoumal úplně tak jako do mrtě celou tu hru, ale nevadí, jdeme po příběhové linii a to je to nejdůležitější, co si myslím, já nechci totiž se úplně tak nějak zaseknout v tom, aby se z toho stalo tak... Aha! Dělejte! Opous! Pojďte dovnitř! Building. Unbelievable. People must live here. Don't worry, Hugo. Klidu, Hugo, v klidu. V pohodě. It's far away. Too far to get there in one go. Takže moment. Ne. Jo, Ignite Fire, ten bude potřeba. Teď to tam jednem. Tak. A běžíme. Vyšlo to dobře. A my musíme potřebujeme tohle. Do prdele. Oni mě stihli zabít. Ty svině mě stihli zabít. Lukas je mrtvý, Lukas se stihli zabít, dobře. OK, moment. A tohle vyrobíme. A běžíme. Takhle to tam rskneme. A teď běžíme. A na druhou stranu. Rychle. Jo, to se povedlo. Dobrý, je to v pořádku. Shit,
středověký hra. Nebo Hugo. Wow, krásný středověký hra. Tak, takhle to prolezeme. Incredible. Já miluju zříceniny. It's the living quarters. It must be several centuries old. It looks like it's dry, but there's a pit in the way. It's full of rats. It's another trap. There has to be another way to get through. Tohle se to MG kdy sama, jo? V pohodě. It's open. To jsem zvědavej, co tady zase vymyslím. Takže, tudy můžeme nahoru. Výborně. They all decided to meet here, it seems. Look, a brazier. Let's see if I can light it. So we can get the rats to move. Oh. Lucas, Hugo, stay out of the rain. We'll open up a path to the tower. All right. Come, Hugo. Ready, Melly? As long as we get them out of the way. Come on. Jedem. The siege of Chateau d'Ombrage. Two girls versus thousands of rats. This battle will go down in history. Look, they're moving. Dobrý, tlačíme je, tlačíme je, tlačíme je. Tak, a tohle si to necháme zaseknutý tady, aby se jim nechtělo zpátky. Výborně, a můžem dolů. We should be able to reach the central section now. Yes, that's a good first step. I'll let you go first. Jen to tady takhle očeknem. Thanks a lot. To možná bude fajn rovnou tohle zapálit, tím se nic nestane. Ne, nic, dobrý, jenom jsem to zkoušel. Tak, podíváme se, kam se musíme dostat. Tamhle to si taky zapálíme. Tak. Je, co tady můžeme zapálit? Oni polezou ke mně, co? No, dobrý. Tak si tam zůstaňte. Zůstaňte si tam. Kde je Hugo? Jo, ten asi v pohodě. Ten je někde v cajku. Běž, Amicie. Běž, holka, běž, běž. Dobrá práce, holka. Zahodím to tam a nahoru. Going to need Melly to push that. Nějaký zajímavosti? Ne, ale tamhle vidím něco. Tak, to by nám hořelo. Hey, look at that. Oh, jasně, už to vidím. Už to vidím, v pohodě. Tak. I guess that's what the pit's for. The brazier is coming back by itself. Melly, can you get to me? I'm coming. Can't wait to get up there. Pojď, holka, pojď, doufám, pojď, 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 pojď. Look at them. Swarming like nobles at the king's court. But it's our castle. Přesně tak, náš hrad, náš hrad. Když si vyžereme. Já si tady vyrobím ještě tady tenhle ten ignite krásnej. Loot. And of course they're on the wrong side of the brazier. I'm gonna have to go down and see what's there. All right. I'll cover you with the brazier. To budeš hodná. To budeš moc hodná. Tak jo. Takže. Koš na oheň, hoří, v pohodě. Máme. Přesně tak, hrozně se hrozně líbí, jak si z ní dělá prdel. Tak jo, běž na to. Warming up. I'm at the end. What do you see? More braziers.
I can get up on the ramparts. Go on then. Dobrý, to dokážem všechno. Hugo will be safe. We'll all be safe. Můžu nahoru? Nemůžu nahoru, kurva. Hop. Tak jo, to by se měli taky zapálený. Co dalšího? Už to vidím, pomazaný vápnem nebo co to je, pěkně nahoru, značená cestička. Vinuli jsme se krysímu království, tady někde žije král, krysa. To byl krysa, ten z těch želv ninč? Jo, to byl on, mistr Tříska. Tady to je hrad mistra Třísky, tohle to řekl bych, to by docela odpovídalo. Jo, já bych řekl, že tohle je hrad mistra Třísky. Tak. Melly, I'm clearing the outer area. They're coming your way. Přesně tak. There are so many of them. We'll never clear a path that way. Right, we need to clear the whole courtyard. Let's get on with it then. Already soaked anyway. Snažím všechny kdysi do díry, snažím se o to. Jděte krysy, jděte. Napadněte tam. Tady to necháme, co? Dobrá práce, Amíčet, dobrá práce, holka. Truhla, super, nástroj super. Přesně to jsem chtěl. Tak jo, tady nic. OK. There you go. Into the pits with you. Yes. Perfect. Ty to nažene do díry. Well, that's done. The last sector now. I have to get back to the ladder. Dobře. There are still rats down there. I'm going to need the brazier. Takže řekl bych, že tohle. Here we go again. Yes. Are you all right, Hugo? Don't worry, the storm will drown out our voices. Soon we'll all get to see the tower. Teď já se snažím. Aby to bylo co nejrychlejc. Tak tady. Ještě Amíče, ještě holka. Ještě kousíček, pojď. Pojď, pěkně tam nažeň. Tak, dobrý. Tak, teď to dropnem tady dolů. A spolu můžeme nahoru, si myslím. Jo, je to tak. The bridge. We'd better lower it. Spustíme, pojď. Misia the Amazon. Hele, nebuď drzá. Dobrý, tak jo, beru, souhlasím. You've read too many books. I... Come on. We still have to clean up the area down there. Moment. I'll cover you with this one. All right, I'm going down. Moment. Pohodě, já jenom potřebuju se rozhlídnout, jestli tady někde není nějaký oheň, který bych měl zapálit, aby... Ne, dobrý, tak jo. Tak jo, třetí část, chápu. What is it? Nothing, it's just a crappy old lever. Melly, you always know the right thing to say. It's going to be all right. Dobrý. Zvládáme. Our castle. Imagine, we could all live here together. I'm more of a Stella girl, you know. To kdo by neměl rád sklípek? O tom žádná. Tak, projdeme, proženeme se, takhle se tady pěkně zaženě. Ještě, že
ty klacky jsou natolik suchý, že takhle když prší, že to všechno hoří. Dobrá práce. Tak, hezky nahoru. A když si myslím, že by to zadusilo možná i tady tyhle ty uhlíky, nejsem si tím úplně jistý, ale takovýhle silnej déšť úplně to nevydává nějaký úplně jako super extra žár na to, aby to hořelo takhle dlouho. Ale dobře, budíš, já to uznávám. Tak jo, nahnat kdysi do středního kruhu, pěkně. Šup. Tak běž tam ty jedničko. Myslím si, že z tohohle peta není úplně nadšená, ale co se dá dělat? Prostě středověk jako. Já už běžím. This is how you conquer a castle. This is how you get sick. No, not in my version of the story. OK, tak jak mám nahoru se dostat? Jak se mám dostat nahoru? Vůbec nevím, kam mám jít. Jo, už vím, už dobrý. Šup, Amíče. Běž nahoru, holka, šikovná. Co, Hugo, je dobrý, je v cajku? Doufejme, že jo. Nebuď prostá. OK, tak známe se, neznáme se, je to asi trošičku jedno, teď si prosím pojďme pomoct, pak si můžeme jít třeba po krku, nebo já nevím, ale teď si prosím pojďme pomáhat. Přestaňme si vyčítat svůj vlastní původ a zažeň ty krysy, laskavě, prosím. Nehledě na to, že já jako znešená panička už bych dávno měl kuchejře jak vrata. Tak co, spustíš to? Dělej, zkus to. Ne, já se budu muset asi přiblížit. Řekl bych, že se budu muset přiblížit. A nemůžu je jako vypálit ty krysy třeba. Co? Hele, zkus to, holka, ale. No tak. Šup. To asi nepomůže, co? Tak jo, ještě jeden vyrobíme. Do prdele. Tak jo, tak nic. Stačí tři krysy, ty vole. Tři krysy stačí, aby mě zabili. Děláš si ze mě prdel. Dobře, tak jo. Tak dělej, ale. Tak jo, ještě jednou, ve strašné rychlosti, ale. We could all live here together. I'm more of a Stella girl, you know. Tohle zapálit, tohle si vzít. Jo. Tohle zapálit, tudy projít, jdeme rychle. Rychle, zahnát ještě jednou, zahnát. To jsem netušil, že stačí takhle tyjo, jenom tři krysy, aby na mě naběhly a zdar. Věci. Šup, rychlej loot. Opadni to. A jedem. Jedem. Smaž se.
Tak, to máme. That's Bon Chaos over here. I'm going to need you. I'm coming. All right. Here we go again. This is how you conquer a castle. This is how you get sick. No, not in my version of the story. Tady nic. O, já už to vidím. Ne, nevidím. Tak jo, tady dolů. Tady nahoru. Jasně. Tak, to máme jako předtím. Tohle zatlačíme. Jedem, mamíče. Tohle už jsme jednou zkoušeli, tak to neposrát. Posledních pár kryz, holka, posledních pár kryz. Makej. Tak, to máme. Get it? Melly the Fury! What? Melly the Fury! I told you you didn't know me. Výborně, předtím nejela. Tak to byl asi nějaký bug, nebo já nevím, o co šlo teda. We did it. We pushed them back. The castle saved our lives. Yes. Laurentius was right. To celebrate our victory, would you mind if we get out of the rain, please? Right, to the tower. Že by další kapitola? Yes. Ne, tak ne. It's huge. We'll have time to explore tomorrow. This is our home now. Doufám, že tam mezi sebou nechcete zakládat rodinu. A tím je 7. kapitola za námi a začíná 8. kapitola, dámy a pánové, náš domov. Vypadá to, že dobytí hradu před krysama, byť teda nevím, co tam ty krysy dělali, jestli tam požírali jako nějaký zásoby nebo co, ale budíš, asi se tam nastěhovali. Nicméně ty krysy nejsou podle mě přirozený. To vzhledem tomu, že vyvírají ze země jako nějaká ropa nebo co to, ty hejna krys musí řídit něco mnohem, řekněme, lidem nadřazeného, něco magického, něco transcendentního, něco, co je prostě mimo lidské chápání, něco, s čím z největší pravděpodobností bojuje inkvizice a něco, s čím my máme co dočinění. Ale jsou to jenom moje domněnky, samozřejmě. You're having a bad dream. Are you awake already? Yes, I found lots and lots and lots of things. Come and see, you really like them. Tak ukáž, Hugo, ukáž. Come on, come on. What's that noise? It's Lucas, follow me, you'll see. Right, this will wake me up. Počkej, já se tady chci podívat, Hugo, vydrž, vydrž, vydrž. A green lion devouring the sun. Ikonografie. Ikonografie. Alchymie fascinuje vědce a inspiruje umělce. Opakující se symbol Va pojídajícího slunce je odkazem na alchymistický rozklad. Účelem této operace, ve které vitriol útočí na síru, je oddělit hrubou hmotu od jemné. Tak to máme umělecky zpracovanou chemickou reakci. Oh yes, the things we found. This will stop us losing them in all the mess. We've got a lot of work to do. To už máme plno. Neboj, Hugo, já tě doběhnu. Jenom... Tohle je tak čistě ze zvědavosti se tady podívat, co tu je. Oh, crafting.
provázky. Vytáhnout rabicový prak. Možná ještě jedna kůže. Možná to rychlejší míření by bylo fajné. We'll have to patch up these straw mattresses. Rychlejší míření by bylo asi možná vůbec to nejlepší, co by se mi líbilo, ale... I'd better stay with Hugo. No jo, dobře. Dobře. Ještě jednou se sem mrknu, nic. Takže výstroj. Vystužit svůj pásek pevným proužky kůže unese dostatek nástrojů na to, aby mohla své vybavení vylepšit, kdykoliv bude chtít. Tak to jo. Not bad at all. Přibyla nám tam brašnička, nebo ne? Teď si nejsi myslí, dost možná nám přibyla brašnička, teď si, úplně si to... No, jdeme za Hugem. Jestli je brašnička navíc nebo není, to není úplně důležitý. Lucas! Oh, there you are. Sleep well? Not a wink. This laboratory's in bad shape, but it inspired me. I'm on the brink of completing the great work, and you... You can help me. Oh, yes, yes. What do we have to do? Amicia, I need the file from the left-hand table. All right. On me. What can I do? Okay. We need light for the last step. Hugo, Alchemist lived here. I can do that. Maybe Laurentius too. Cože potřebuješ ještě? Jo, asi tohle. To máme full. Ještě něco zajímavého. To taky máme, alkohol. Tak jo, něco jsem přehlídnul. Říkal vlevo na stole, ne? Dobře. Ampulka vlevo na stole. A tady už to vidím. Jsem slepec. That must be it. Jo, rozhodně vonavá záležitost. 100% vonavá záležitost. Tak to radši položíme. Yes, a concentrated laurel sap. It's just behind me. I'll get it. What's a great work? Can I eat it? It is the elixir that would illuminate your path. A beacon for the bearer of the macula. It came to me during the night. Here. To bude nějaká píčovina. So, the angel's tear, the pinnacle of alchemy. The elixir. Wow, the great work. No tak možná není. Wasn't supposed to do that. It doesn't matter, Lucas. Perhaps we should let you rest, right, Hugo? Well done, Lucas. You're a sorcerer. Amicia, come on. I'm coming. No. Už jsme viděli teda větší čaroděje. Všeho všudy. Ne, Lukasi, jsi dobrý na to, kolik je, fakt jsi dobrý. Já si tě jenom trošičku dobírám, jako ale v klidu. Čistě z přátelství. Have you seen Melly? No. Maybe she's already gone. Oh no, I wanted to say goodbye to her. Wow, this castle must have been an alchemist crucible. Lucas will be tyglík. Alchymistický tyglík. Základní pomůcka alchymisty. Tato kamenná nádoba odolá i extrémním podmínkám, vysokému žáru pece, kyselinám a podobně, aniž by se narušila nebo praskla. Během celého alchymistického procesu je naději na dosažení konečného velkého díla. No tak něčím se to dělat musí, přirozeně. Wow. Come on, Amicia, let's both do it. Having fun, are you? I'm sure the Inquisition are too. Melly, we thought you'd gone. Come on. We need to talk. To zní vážně. To zní hodně vážně. Tak, pojď, Hugo.
Koška. Tak jo, jdeme na ten rozhovor. This castle is a ruin. Ah, that's exactly what you need. Whoever built this place really didn't want to be fucked with. Be good and you'll be fine. So, you're going to find Arthur. If I can help, he's my problem. You heard what I heard. Those Inquisition dogs took him to the Bastion. I know where to look. I'll find him. Amicia, look! Listen. With Hugo. It doesn't look easy, but believe me. It's worth it. He will save you. They always end up saving us. Even if, you know, brothers. Sometimes you just want to kill them. The symbol is Amicia. I believe you. Anyway, don't leave without saying goodbye. As if that was my style. Amicia, please come. Yes, Hugo. What did you find? Okay, co si našel, Hugo? Ukáž. Down there. It's the drawing. What drawing? The one in the dining room. I'll show you. Come on. I'm following you. Já to nevidím. Já jsem asi pitomec. Dobře, kam si... Hugo, tak kde jsi? Ty vole, kde jsi? Hugo? Hugo? Look, it's the same symbols. You're right. Jo, tady. This coat of arms, maybe? Have you seen the tree? The tree? Come on, over here. Kdyby to zpropadený dítě neběhalo tak rychle. Ale ne, to dokážem. Come back. Where are you going? You found new friends. Yes. I'm sorry. I'm sick. No, no, no. Neboj, Hugo, pomůžeme ti. Pomůžeme ti, kamaráde. We're going to find a way to cure you. And there's Lucas and Melly now, you know? Lucas, come see the butterflies. Looks like someone's having a good time. It's getting bigger. Yes. The macula is spreading through his blood. The books say there are several thresholds in the process. And at each threshold, the carrier may be lost. How much time do we have? Very little. Hugo is nearing the first threshold. My master and your mother were trying to slow the process down. But how? What were they doing? They were working on a very complex elixir that would allow him time to prepare. And do you know how to do it? I don't have their knowledge, but their work was inspired by a forbidden book. The Sanguinis Itinera. So perhaps, with the book, I'm afraid you could... not. The Sanguinis Itinera is dangerous. It is sealed, together with other works, in the university basement. Just getting there would be near impossible. Suicidal, even. Normally, yes. But if we take advantage of the current chaos, we might have a chance. I know the place. It's in town, not far from where they keep my brother. If you're ready to take that risk, I can help you get in. Thank you. Right. I'll get my belongings together. Meet me inside when you want to leave. In that case, you'll need some equipment. I'll get it ready. Hugo, I'm really sorry. I need to leave. Don't worry, I'll stay with Lucas. Good. I'll be back soon. Neboj, Hugo, brzy tu ošklivou makulu pořádně zaženeme. Trošku mi to připomíná písničky od Mortal Kombat, ale to je asi trošičku jiná kapitola. Teď nevím, kam mám jít. Jo, dobrý, tady. At last. All right, come on. Here. And one last thing.
Laurentius told me once that there are roses scattered along the path to the book, so keep your eyes open. Roses. All right, we will. Symboly růže, kytky, květy, cokoliv to může být. Může to být úplně cokoliv. Ve stínu hradeb. Vypadá to, že Huga na chviličku opustíme a budeme pokračovat jenom smelí. A vypadá to na cestu do města. Mám takovou trošičku obavu, že než se vrátíme, neproběhne ta první fáze přerodu Huga úplně v pořádku, ale samozřejmě jistý si tím nejsem. Každopádně mám obavu, že se to zhorší, a nejenom, že se to zhorší tak, že Hugo na tom bude zdravotně špatně, ale že se celkově ta situace zhorší pro nás všechny. A nebude to tak jednoduchý úkol. The first rule of survival is hidden between the legs. Wouldn't the head be quicker? You're way too soft. Shh, there are the town ramparts. Jinu, dámy a pánové, já si myslím, že v tuhle chvíli je to nejideálnější místo k tomu, aby jsme přestali. Blížíme se k městským hradbám, Huga jsme nechali za sebou a smelí nás čeká, těžko říct, jestli stealth akce, bojová akce. Každopádně potřebujeme se dostat do sklepení univerzity a hledat symboly růže, nebo respektive cesta ke knize. Zakázané knize je lemovaná růžema, ale to se dozvíme až v příštím díle. Dámy a pánové, velice vám děkuji za pozornost a pokud se vám tohle video líbilo, zanechte mi like anebo dejte odběr. Tohle byl A Plague Tale: Innocence.